Tak já vás slyším i vidím, takže předpokládám, že to mají stejně i ostatní. Tak zdravím vás, jenom se zeptám, jestli je teda všechno slyšet. Ano. Děkujeme za zpětnou vazbu. Ano. Tak jo, moc díky i za představení. Já se jmenuji Tomáš Hájek, děkuji Severočeské vědecké knihovně tady za možnost vystoupit v téhleté době aspoň tímhletím online způsobem, tak zaplať pánbu za to. Já jsem tady před nějakým měsícem měl povídání o Finsku, takže budu doufat, že vás zaujme i tahleta naprosto fantastická země, o které bych rád popovídal tak v následující hodince a čtvrt. A jak říkal pan kolega, tak určitě budu rád potom za jakékoliv dotazy, když budu vědět, tak moc rád zodpovím. Já bych dneska rád to povídání koncipoval hlavně jako takové povídání pro začátečníky o Kanadě. Jo, možná někteří z vás tady už jste třeba zkušení Kanaďani, byli jste mnohokrát v Kanadě, tak budu doufat, že i pro vás tam bude něco zajímavého. Ale já bych se rád s vámi dneska podíval do takových oblastí, kde si myslím, když člověk plánuje cestu do Kanady, tak pravděpodobně by vyrazil mezi těmi prvními možnostmi. A to je z mého pohledu teda především oblast národních parků Banff, Jasper, oblast těch takzvaných Rocky Mountains, naprosto fantastického přírodního království kanadského. Pak se určitě podíváme do oblasti Vancouveru a Vancouver Islandu, Whistleru, kde byly zimní olympijské hry a což je další přírodní highlight z mého pohledu. A určitě bych se rád s váma podíval do několika kanadských měst, aspoň letem světem, třeba do Toronto, do Calgary a do Vancouveru, abyste měli lepší představu o tom, jak tady tahle ta země vypadá, co se tam dá vůbec vidět. Já teda, kromě toho, že přednáším ještě třeba na vysoké škole, tak působím v rámci cestovní kanceláře Periscope. My děláme cesty zejména teda do severských zemí, tak na to tady máme nejširší paletu zájezdů v Čechách, co se týká zájezdů třeba na Island, do Norska, do Finska. A stejně tak potom se zaměřujeme i třeba na oblasti tady té Severní Ameriky. Jezdíme řadu zájezdů do Kanady, teda za normálních okolností na Aljašku do Spojených států, ale i jinde do světa, třeba do Jihoafrické republiky, do Ománu a tak dále. No, já, když teda přejdu už k té Kanadě, tak já jsem, když jsem přemýšlel o tom, jak začít tady o Kanadě, tak mě napadlo, co se Čechům vybaví, když se řekne Kanada. Já bych se vás tady klidně zeptal, ale bylo by to takové trošku náročnější tady se všemi posluchači, ale já možná spíš ještě, kdybych se vcítil do té role, tak bych řekl třeba kanadský žertík. Jo? Takovéhle věci, které možná pro nás, pro Čechy, jsou ve spojitosti s Kanadou. Já se přiznám, že jsem po původu tady tohohle slova trošku pátral, protože pokud jste v Kanadě a, nebo mluvíte anglicky a budete používat něco jako Canadian joke, tak vám nikdo vůbec nebude rozumět, vůbec nebudou vědět, co tím myslíte. A já jsem se teda dopátral, že to má spojitost potom s dobou nebo s fenoménem českého trampingu. Jo. Takže to jsou takové ty vlastně romantické představy o Kanadě jako zemi takových těch tvrdých lapíků, kteří po večerech rozprávějí nějaké třeba drsné vtipy, tak od toho prý vznikl ten kanadský žertík a od toho si myslím, že vznikl třeba název Boty Kanady. No a já bych ještě přišel na řadu dalších, možná do chatu přijdete taky na řadu dalších věcí v češtině, které s tou Kanadou nějakým způsobem souvisí, ať už to je kanadská borůvka, nebo kanadská jedle, nebo pes labrador, jo? To těch bychom našli víc, ale to bych přeskočil. Já, když jsem si zase ještě pokládal teda otázku,
předtím, než jsem poprvé do Kanady jel, co by byl takový ten highlight, nebo co by mě nejvíc lákalo do Kanady, tak tehdy jsem si pročetl samozřejmě celou řadu různých publikací, nějak mě doteďka utkvělo v paměti, co říkala herečka Jane Fonda, která říkala, že when I'm in Canada, I feel this is what the world should be like, že když je v Kanadě, taky to přijde, že takhle by měl vypadat svět. A to mě docela zaujalo, jo, protože já si myslím, že Kanada to je zkrátka ráj na zemi, bez přehánění bych to skoro chtěl říct, když samozřejmě nějaké mouchy se tam najdou, ale za chvilku se dostanu k těm konkrétním obrázkům. A kromě toho teda ty hmatatelné důvody, tak jsou pro mě určitě právě ta fantastická příroda v Kanadě naprosto úžasná a právě třeba i ta příjemná velkoměsta. Jsou to města třeba s vysokými mrakodrapy, ale přesto s velkým množstvím zeleně, takovou příjemnou uvolněnou atmosférou. A tady třeba u nás i v poslední době, teď je to samozřejmě trošku upozaděné tou krizí virovou, ale téma třeba multikulturalismu, což je jinak už dneska skoro brané jako sprosté slovo, tak v Kanadě tohle slovo spadá do ústavy. Kanada, pokud si myslíte, že tenhle koncept nikde na světě nemůže fungovat, toho mísení ras, etnik, národností a různých lidí z různých zemí, tak zkuste zajet do Kanady a uvidíte, že to někde fungovat může. A až na pár nějakých incidentů, tak skutečně v Kanadě to soužití funguje víceméně bez problémů. Samozřejmě mohl bych tady dlouze povídat o tom, proč si to tak myslím. Já bych řekl, že ten hlavní důvod je to, že ta Kanada je vlastně takovou mladou zemí relativně a ty různá etnika, ta různá etnika, různé země, zkrátka tu zemi tak nějak spolu vytvářely a mají teda určitý podíl vůbec na těch hodnotách, které Kanada dneska vytváří. No, ještě teda před těmi fotkami se aspoň malý takový vhled do toho, jak Kanada je rozlehlá, jak je členěná, protože i to zase bude ovlivňovat třeba to, když se budete chtít do Kanady vypravit třeba po vlastní ose, jakou oblast vybrat a tak dále. Je potřeba si uvědomit, že Kanada je po Rusku druhou nejrozsáhlejší zemí na světě. Jo, to znamená téměř 10 milionů čtverečních kilometrů, neskutečná rozloha, kdy z východu na západ to máte nějakých 5500 kilometrů, ze severu na jih nějakých 4500 kilometrů a ty v podstatě nějakých 30% nebo velká část tady té severní části Kanady tak leží vlastně v arktických oblastech, zatímco třeba tady úplně na jihu u jezera Erie, tak tam je stejná zeměpisná šířka jako třeba ve středu Itálie. Jo, takže ty nejsevernější oblasti Kanady jsou jenom nějakých asi 800 kilometrů od severního pólu, takže ta klimatická pásma jsou teda velmi rozdílná. No a v Kanadě teda i na tomhletom ohromném, na té ohromné rozloze, takže je pouze nějakých 35 milionů obyvatel. Takže tady zvlášť v těch severních částech, to jsou prostě víceméně zcela neobydlené oblasti. Kanada je rozdělená na 10 provincií a 3 teritoria. Když zase bych nechci to nějak dopodrobna rozebírat, ta teritoria mají trošku menší možnosti samosprávy a rozhodování si o těch svých vlastních věcech, ale já se teda s váma podívám tady do třech těch provincií a to je tady ta Britská Kolumbie úplně na západě do vedlejší Alberty a potom teda do provincie Ontario, kde leží to Toronto. Tady potom
úplně zase na východě, třeba největší z těch kanadských provincií je Quebec. Jo, ono někdy se taky na to... Montreal, to je docela blízko od... Někdy na to natrefíte, že máte v Kanadě teda dva oficiální jazyky, což je angličtina a francouzština. Třeba v Quebecu máte každá ta provincie má speciální úpravu a třeba v Quebecu je oficiálním jazykem pouze francouzština a budete tam mít trošku problém třeba v některých místech se tou angličtinou možná i domluvit. A zase na jiné téma by byla otázka třeba separatistických tendencích Quebecu, možná jste to slyšeli, taky už tam proběhla nějaká referenda o možnostech odtržení Quebecu od Kanady. Velmi těsně to nevyšlo těm Quebecanům. No. To je dneska ta národnostní tématika je docela neupozaděná, ale i tak je tam nemalá část lidí, kteří by docela rádi teda měli samostatný stát. No, někdy se říká, že je teda Kanada takovou zemí dvou oficiálních jazyků, ale žádné nějaké úplně společné identity. Když to zase vezmete, tak Kanada je mladý stát, který vznikl po roce 1867, úplnou samostatnost dokonce získal až v roce 1982 a v Kanadě nejsou nějací obrovští hrdinové, jako k ním třeba vzhlížíme u nás, ať už je to Jan Žižka nebo Karel IV., kdokoliv takový, tak takové historické osobnosti v Kanadě úplně nenajdete. Takže třeba řada Kanaděnů vzhlíží k té své vlajce. No, kanadská národní vlajka, nádherná vlajka, jedna z takových těch, bych řekl, nejvíce zapamatovatelných vůbec s tím javorovým listem. Pro nás asi nejvíc se s ní setkáme při nějakých hokejových zápasech. Takže, ale zase, kanadská vlajka až od roku 1960 a každý Kanaďan, já bych řekl, po tom, co mi to řada Kanaďanů říkalo, že Kanaďan nemůže vycestovat z Kanady, aniž by měl někde nějaký znak, nějaký odkaz na tu kanadskou vlajku. Na mě to asi není vidět, já jsem si tady taky připnul kanadský odznáček na svetr, ale jinak já se na to poslední dobou zaměřuji a vždycky, když je nějaký Kanaďan, tak vidím minimálně jeho emblém tady toho javorového listu někde na kufru nebo na čepici. Zkrátka, oni jsou velmi hrdí Kanaďané a nevynechají příležitost, kdy teda i na to poukázat. No, ale pojďme teda do kanadské přírody. Tady je ještě mapička oblasti těch kanadských Rockies, těch skalnatých hor, kdy tady úplně na té spodní straně vpravo je město Banff, to je takové malé městečko a to je, dá se říct, tady společně s tím Kenmore, dá se říct, taková brána do těch kanadských Rockies. A oblast tady mezi Banffem a Jasperem, tady úplně zase vlevo nahoře, tak to je, řekněme, taková ta nejatraktivnější oblast těch kanadských hor. S tím, že tady to už není vidět, ale kdybych se dostal na východ doprava od toho Banffu, tak je to jenom asi hodinku od Calgary. Z toho teda plyne, že takovou nejlepší branou, jak se do těch Rockies dostat, je doletět do Calgary. Tam teda ani před tou krizí ještě nějaké přímé lety z Česka nebyly, takže je potřeba letět s přestupem, ale když se dostanete do Calgary, tak v podstatě během hodinky cesty po dálnici se vám najednou už ukážou teda ty úžasné hory tady v oblasti Kenmore a Banffu. No, takže tam já bych začal. Tady vlastně v okolí toho Banffu, jo, zase je potřeba si uvědomit, že Banff je malinké městečko, asi 5000 obyvatel v době největšího rozmachu turismu v létě. Uvidíme, jak to bude do budoucna, ale dřív to bylo až třeba nějakých 4 miliony návštěvníků, jo, tady v tom Banffu, takže tam skutečně je to
sen mnohých se tam dostat, takže určitě, když do Kanady pojedete a do Banffu, tak tam rozhodně teda sami nebudete v žádnou roční dobu. Ale zase oblast je to rozlehlá a vy potom si můžete tu návštěvu teda rozmyslet tak, aby to nebylo tak, že byste se někde cítili úplně, že by tam bylo nějak přeplněno. A jedním z těch míst může být tady třeba oblast jezer Vermilion Lakes, což je jenom nějakých tady 3-4 kilometry za Banffem, taková cesta, která i pro místní je třeba ideální na jogování, dá se tam projet, pofotit, posedět, takže to jsou Vermilion Lakes, pak zase v podstatě v Banffu jsou takové peřeje Bow Falls a ta oblast kolem toho, takže zase nádherné výhledy. Člověk by tam u těch míst strávil, já bych řekl, nekonečně dlouho, ale tak samozřejmě těch oblastí je tam spousta, kde se člověk chce ještě podívat. Takovým typem, když byste potom pokračovali dál z toho Banffu, potom dál směrem na Lake Louise, tak vy můžete jet po dálnici, ale můžete také jet takovou vedlejší silničkou Bow Valley Parkway, kde se jezdí maximálně 60, spíš ještě mnohem menší rychlostí a tam zase pořád zastavujete na nějaké krásné výhledy. Občas se vám tam ukážou ta panoramata těch Rocky Mountains, takže když vyjde počasí, naprosto skvěle. A ještě se k tomu potom dostanu, k té organizaci těch cest, jak to ti Kanaďané tam mají vymyšlené třeba s nějakými procházkami a turistikou, ale každopádně oni mají skvěle udělaný ten systém těch cest a možných trailů, tedy těch procházek, kam se dá projít, ať už jsou to jednoduché procházky nebo nějaké náročnější, větší výšlapy. V informačních centrech vám k tomu dají krásné mapky, takže já sice patrioticky sdílím, že české značení turistických cest po zelené, po červené nemá konkurenci ve světě, ale ten kanadský způsob teda má taky něco do sebe, protože tam vám k tomu ještě často dají takovou pěknou mapku s popiskem těch cest, takže je to pro turisty paráda si potom tam vybrat to, co vám nejlépe vyhovuje. Takže tady třeba Lake Minnewanka, v podstatě zatopená vesnice, Minnewanka Landing, když se tam stavila přehrada, tak to pohltilo tu vesnici, ale zase krásná oblast. Potom vlastně další věc, když nechcete třeba chodit a chtěli byste se tam zaměřit v Kanadě na autoturistiku, no tak zase vám dají ty mapky, kde máte naznačené cesty, ty takzvané scenic roads, nějaké krásné scénické cesty a vy si vyberete podle svého zájmu, podle času, kudy chcete jet. Takže tady třeba Tunnel Mountain Drive, to je 10-15-kilometrová cesta, takový okruh kolem Banffu, tady třeba s těmi skalními útvary Hoodoos, zase super věc. Když byste si chtěli třeba udělat větší výšlap tady v Banffu, tak já bych vám třeba doporučil Sulphur Mountain, Sirnou horu, což je taková dominanta celé té oblasti Banffu. A já se přiznám, já jsem tam teda šel pěšky, což je nějakých 800 výškových metrů, ale samozřejmě není to jediná cesta. Jo? Tady na ten Sulphur Mountain se dá vyjet i lanovkou, takže dá se to třeba zkombinovat jednu cestu tak, jednu tím druhým způsobem, nebo podle libosti. A když teda se dostanete na vršek, což je kolem nějakých 2500 metrů, tak se vám zase odkryjí ta panoramata těch Rocky Mountains v tom okolí. Tam vzadu je právě to jezero Minnewanka. A tady je právě to městečko Banff, které je takovým správním střediskem tady téhleté oblasti. No, já se přiznám, že samozřejmě občas, když se tam dostaneme někdy v letních měsících a jsou tam
je prostě nádherně, ještě Kanaďané mají třeba nějaký svátek nebo dlouhý víkend, tak na některých těch místech může být těch lidí až dost. A pak je tam třeba jedno řešení ještě v oblasti toho Banffu, protože, jak jsem vám ukazoval na té první mapičce, je tam ještě městečko Kenmore, které znají třeba příznivci lyžování, tam se konají závody třeba v běžeckém lyžování nebo v biatlonu. A Kenmore leží ještě těsně před oblastí toho národního parku Banff, ale v neméně nádherné krajině. Takže v okolí toho Banffu potom leží takzvaný provinční park Kananaskis. To dělení v Kanadě je teda na ty národní parky a provinční nebo provincionální parky. Rozdíl pro návštěvníka je v tom, že do těch národních parků platíte vstupné. No, není to zase tak drahé, když tam vyrazíte autem, tak vás může den přijít zhruba třeba na nějakých 20 kanadských dolarů na to auto, takže to není úplně, pokud Kanaďané nějak výrazně nezdraží, tak to není nějaká úplně zásadní položka, ale a kanadský dolar je něco kolem 17,5 koruny, teď, co jsem se naposledy díval, a do těch provincionálních parků tam teda vstupné neplatíte, no, žádný poplatek. A tady to Kananaskis, ta oblast kolem toho Kenmore, to je prostě nádherná oblast, neméně krásná než ty Rockies. Takže tady moje třeba oblíbené místo je jezero Rawson Lake, v podstatě jednoduchá procházka s výškovým převýšením nějakých 200 metrů. A pak se tady dá jít, to už je ta, řekněme, třeba náročnější varianta. Tady nevím, jestli je to vidět, když pohybuju myší, ale tady vpravo nahoře je ten hřebínek, takový zelený. A to se jmenuje Sorrel Ridge a to už je docela tady stoupák. Potom v tom svahu, ale když se dostanete nahoru, tak tam se vám objeví třeba takovýhle pohled, takže to jsou naprosto fantastické pohledy tady na jezero Upper Kananaskis Lake a na tu krásu teda těch kanadských Rockies, když vyjde počasí, tak naprosto skvělé místo. Tady teda ještě jedna fotka z toho Sorrel Ridge, zase když jsem se otočil na druhou stranu, tak takže zase zpátky k tomu jezeru Rawson Lake. Pak vy můžete zase z toho Kenmore nebo tady z oblasti těch Kananaskis se vrátit do Banffu a do Kenmore po velké silnici, po dálnici v podstatě, anebo můžete vyzkoušet trošku takovou offroad cestu Dorian Smith Trail, což je zhruba nějakých takových 50 kilometrů prašné cesty, taková boční cesta, která spojuje ten provincionální park Kananaskis s tím městečkem Kenmore. A to je z mého pohledu jedna z nejkrásnějších horských cest v Kanadě. Naprosto bych řekl skoro srovnatelná s těmi dalšími, jako je Icefields Parkway, co potom ukážu dál, ale bude tady minimum lidí, takže to je zase výhoda. Dá se tady strávit nekonečně času z mého pohledu. Když máte čas, možnosti, tak tady je řada možností na túry, na výšlapy, kratší, delší procházky, samozřejmě i ty náročnější tady na ty vysoké štíty. Takže to je právě to Kananaskis. No, za mě z té kanadské přírody já bych vyzdvihnul to, co mě tam naprosto fascinuje. Za prvé teda ta úplně pohádková panoramata těch hor, spolu s tím třeba nádherná jezera, jo, neskutečně modrá. Přiznám se, že jsem nikde jinde asi takovouhle barvu neviděl jako v Kanadě. A k tomu potom to úžasné zalesnění. Jo. V Kanadě se nachází 10% světového lesa a v podstatě i přes výšku 2000 metrů nad mořem, tak neustále bude teda nádherné zalesnění. No, takže to je
specifikum taky z mého pohledu Kanady. Zase, kdyby jsme tady měli čas, tak se můžeme pobavit o tom, že i Kanaďané teda trpí v oblasti těch lesů něčím, jako je kůrovec, prostě nějakou zákeřnou takovým parazitem, který napadá ty stromy. Takže zvlášť potom dál v oblasti toho Jasperu je to velmi viditelné. Tady v okolí Banffu to ještě tak hrozné není, ale nejenom teda tady Česká republika, střední Evropa teda trpí vlastně těmito parazity, které napadají ty jehličnaté stromy. Ale tady zrovna teda les je krásně zdravý ještě. No, chtěl jsem se dostat, ještě jsem teda chtěl vypíchnout ten jeden highlight Kanady z mého pohledu, a to je ta divoká zvěř. Divoká zvířata v Kanadě a králem jsou samozřejmě medvědi. Takže v Kanadě teda žijí tři druhy medvědů. Je to lední medvěd, je to potom ten černý medvěd Baribal a je to hnědý medvěd Grizzly. Ty lední medvědy, ty teda opominu, ty tady jejich takové centrum je taková osada Churchill na břehu Hudsonova zálivu, kam teda dobrodruzi vyráží třeba za pozorování těch ledních medvědů, a oni tam mají, možná jste to někde i viděli, jednou to proběhlo i tady českými médii, tahle ta stavba nebo v podstatě takový pojízdný hotel, který tam Kanaďani dopraví a vy potom teda můžete bydlet tady v takovémhle hotýlku, který je dostatečně vyvýšený, aby ti lední medvědi na vás nezaútočili, ale zároveň teda můžete v klidu pozorovat a krásně teda ty lední medvědy ve svém přirozeném prostředí. Tak to je teda ten daleký Churchill u Hudsonova zálivu. Ale mnohem teda snažší, když se dostanete do Kanady, je pozorovat ty druhé dva druhy medvědů, toho Baribala nebo Grizzlyho. Tam zase nechci tady úplně dělat nějakou zoologickou přednášku, ale řekněme třeba takový jeden z těch největších nebo nejjasnějších rozdílů mezi těmi medvědy. Tady tenhle je ten černý medvěd Baribal. Ty bývají o trošku menší, teda než ty grizzlyové, mají takové špičatější uši, zatímco ty grizzlyové mají takové kulaté uši a grizzly má potom ještě takový typický hrb na sobě. Ono je to tak, že člověk, když jede do Kanady, tak si říká, no pro boha, medvědi, aby nás tam nějaký nenapadnul nebo něco takového. Ve výsledku to potom vypadá spíš tak, že když nějakého medvěda uvidíme, tak potom všichni chceme další a další medvědy, a je to samozřejmě zážitek vidět ty medvědy v té kanadské přírodě. Z mého pohledu je to velmi bezpečné, já bych se mnohem víc teda bál narazit na medvědy třeba v Tatrách, než tady v kanadských Rockies, protože ti kanadští rangeři, ty správci národních parků, mají velmi dobře zmapován pohyb těch medvědů. Pokud se v nějaké oblasti třeba pohybuje medvědice s mláďaty, často se třeba ta oblast nějak dočasně zavře. Zároveň lidi hlásí, kde třeba viděli medvědy v poslední době. Ale samozřejmě je to zážitek medvěda spatřit a každý chce, když jede do Kanady. Takže mně se to teda povedlo, řekl bych, skoro na každé té cestě, někde z větší vzdálenosti, někde z trošku menší vzdálenosti. Ono je potřeba říct, že docela často se vám stane, že třeba toho medvěda uvidíte takhle někde na silnici. Zvláště černí medvědi, ti baribalové, tak ti teda vyhledávají spíš místa v těch nížinách, zatímco třeba grizzlyové se spíš pohybují v takových strmějších terénech. Není to úplně stoprocentní pravidlo, takže tohle je častý způsob setkání s tím medvědem, pak většinou se tam začnou tvořit takové hloučky turistů, kteří
lidé tam už jsou vybaveni těmi ohromnými foťáky a je to atrakce do určité míry. Z mého pohledu je to někdy teda za hranou, jo, protože samozřejmě člověk nevidí medvěda každý den, ale někdy se tam vytvářejí takové scény, že prostě nějací asijští turisti tam nahání ty medvědy a občas teda jsem už tam byl svědkem nějakých příhod, kdy ty rangeři tam třeba projížděli a museli nějakým způsobem zasáhnout. Takže je otázka samozřejmě, jestli tyhle věci nebudou třeba podléhat ještě nějaké další regulaci do budoucna. To teda uvidíme, jo? Ale v té volné přírodě vy potom máte samozřejmě vzhledem k té obrovské rozloze poměrně malou šanci, že budete mít teda tu smůlu, že v nějakém nevhodném místě narazíte na toho medvěda. Zase nemusíte se bát, že tam těch napadení je nějaké velké množství. Všechno se dá třeba mimochodem na Google dohledat. Všechna napadení medvědy v Kanadě jsou zmapovaná a jejich opravdu minimum. Jo. To jsou jako jednotky případů v posledních desítkách let, takže minimum, ale a většinou se to týká ještě nějakých lovců, kteří třeba vyrazí někde do té divoké přírody osamocení. Takže vy samozřejmě dostanete třeba v těch informačních centrech různé letáky, jak se s těmi medvědy, jak se chovat, pokud se s nimi setkáte. Ve naprosté většině případů to bude opravdu jako milé setkání, že toho medvěda z nějaké větší vzdálenosti uvidíte a budete se ho snažit nějak pěkně vyfotit. V těch horších případech, že ho teda někde vyrušíte, tohle je taky ten dobrý případ, jo, ten byl pod kontrolou, tenhle ten grizzly, tak v tom horším případě, že teda byste se setkali někde v té přírodě, tak rada teda zní opustit čelem k medvědovi, toho medvěda vzdálit se pryč. Pokud uvidíte, že vás nějak jako větří, tak třeba k medvědovi promlouvat hlasitým teda hlasem, asi rozumí česky, nevím, jo, ale zkoušet teda dát o sobě vědět. Pak v těch horších případech, teda kdyby medvěd o vás začal jevit zájem, no tak to už jsou teda ty horší případy, jo, kdy teda budete muset třeba stočit do klubíčka na zem a doufat, že vás medvěd nechá a pak už ta poslední možnost už jenom s ním nějak bojovat a doufat, jo, takže pokusit se mu být rovnocenným soupeřem, což se vám asi stejně nepovede. No. Slyšel jsem takovou neoficiální radu v tom, že ten medvěd má trošku kratší ty přední tlapy, takže spíš, když se s ním potkáte někde ve svahu, tak spíš běžte nahoru a ne, nebo spíš teda běžte dolů a ne nahoru, jo, protože nahoru vás snadněji dožene. Ale nevím, asi by vám to stejně nepomohlo. V Kanadě samozřejmě na to je navázány turistický ruch, takže dají se tam koupit různé takové zvonky, zvonce, které teda údajně by ty medvědy měly vyplašit. Zase četl jsem teda jednu studii o tom, že naopak by je mohli přilákat, jo, že je to něco, co ten medvěd jako nezná, nebo že si to třeba může spojit s lidmi a s nějakou potravou, jo, tím myslím potravou, kterou nechávají lidé třeba někde v okolí svých domů, takže i to je možné. Může to mít smysl třeba při zase nějaké cestě odlehlejší divočinou, ale občas se tam pak člověk setkává s tím, že lidé prostě kupují kravské zvonce, když jdou někde po promenádě kolem Lake Louise a tam opravdu teda žádný medvěd na vás nezaútočí. Jo, takže každý ten medvěd má své obrovské teritorium, které teda spravuje a jak jsem říkal, ty kanadští rangeři moc dobře ví, kde se ti medvědi pohybují a potom samozřejmě je velký problém, pokud teda se zjistí, že třeba nějaký ten medvěd dochází do blízkosti lidských obydlí nebo třeba nějakých kempovišť, tam platí přísná pravidla, jo, pokud třeba stanujete
v kanadské přírodě, tak musíte na noc teda dávat do speciálních boxů potraviny, tak aby to ten medvěd, aby ho to nepřilákalo. Na některých místech, kde třeba je zvýšený výskyt toho medvěda, tak máte třeba podmínku, že na tu túru nebo procházku můžete jít minimálně ve čtyřech, protože když je vás víc, tak je to úplná jistota, že teda medvěd se o vás nebude pokoušet. A Kanaďané prostě říkají tady s těmi potravinami, říkají, že fat bear is a dead bear, no, že krmený medvěd je mrtvý medvěd, to znamená, pokud k něčemu takovému dojde, nějaký medvěd si na to zvykne, na tu takzvanou habituaci, jak se tomu říká, to soužití s člověkem, tak ho potom buď teda musí utratit nebo převést do nějaké jiné oblasti nebo do nějakého zoo. Jo, takže to jsou ti medvědi, jejich tam... Říkám, není to něco výjimečného, že byste na medvěda narazili, může se objevit v podstatě kdekoliv v oblasti těch Rockies, anebo i třeba v oblasti toho Vancouver Islandu, Vancouveru a tak dále. Pak jsou tam, tohle je ještě také něco, co se prodává v Kanadě, takzvaný spray na medvědy, pepřák. Nevím, přiznám se, že jsem to teda neskoušel, ale má to údajně jako dobrou účinnost, jenom si říkám, jak to funguje v tom momentě, kdybych teda byl vystaven nějakému útoku medvěda, tak možná bych si to spíš nastříkal sám sobě do očí, než tomu medvědovi. Ale je to taky taková věc, která k Kanadě patří a řada těch takových zdatnějších turistů, kteří míří na nějaké celodenní výšlapy, tak vidíte, že ten spray má sebou. Tohle jsou teda fotky, které jsem nefotil já, které jsem si našel z nějakých kanadských serverů a samozřejmě různých takových jako přihod s těmi medvědy, který se tam často objevují i někde na pozemcích rodinných domů, domácností. Není to nic neobvyklého a často v nějakých zprávách v Kanadě to může být takový veselý příběh na závěr, takže Kanaďané jsou zvyklí na souží na to, že medvědi teda obývají Kanadu na celé řadě místa, že samozřejmě oni už ví, jak s tím zacházet a jsou taky nějakou moc rádi, když nějakého medvěda můžou vyfotit, vidět a děti jsou nadšené. No, ale nejsou to teda jenom medvědi, které v Kanadě uvidíte z té divoké zvěře. Je to místo, které prostě je takové, abych řekl, v podstatě takové safari severské. Tady bighorn sheep, ovce tlustoroha, na ty taky poměrně často narazíte v těch kanadských Rockies. Tady tohleto potom je horská koza, no, to ty bych řekl, možná ty jsem tam viděl jednou, dvakrát, ty bývají jenom na některých místech těch kanadských Rockies, ale taky teda jinak by celkem běžný obyvatel tady kanadských hor. Tohle je zvíře, kterému v Kanadě říkají elk, česky se to jmenuje jelen wapiti, a to je teda majestátní zvíře, takový obrovský paroháč, který, já bych řekl, že je asi nejčastějším druhem té divoké zvěře v těch kanadských horách. Takže to si myslím, že budete, že téměř najisto nějakého toho elka potkáte po cestě, a zase tím, že ta zvířata jsou chráněna přísně samozřejmě v oblasti těch národních parků, tak ona se moc nebojí. Jo? To znamená, když už na nějaké zvíře teda narazíte, tak máte možnost si ho velmi dobře fotit. Je to velký rozdíl třeba, když to srovnám s Norskem, kde třeba občas narazíme na losy, ale jenom tak se nám často někde myhnou, tak v Kanadě jsou ta zvířata taková, já bych řekl, vyrelaxovaná. Jo? To znamená, že si je můžete potom i velmi dobře vyfotit a takhle vám třeba přijde až do auta tenhle ten elk, jo? Tady ten jelen wapiti. No, tady ještě jeden někde v těch lesích, tam po cestě.
No, pak tam narazíte tady na tyhle ty chipmunky, někdy se tomu říká pozemní veverky, je to prostě Chip a Dale, no, tady tyhle ty malá roztomilá zvířátka, tak těch je tam spousty a taky k tomu patří, k těm kanadským horám. Tady ten los, nebo to je zvíře, které jinak tady v Evropě, třeba na severu, i když jich žije taky spousty, tak vzácně vidět nějakou delší dobu v Kanadě nebo třeba na Aljašce. Zase naopak teda ta šance na pozorování je velmi příjemná. No, takže a velmi dobrá, takže to jsou tady losy. No a pak pokračuju dál, teda z toho Banffu, jak jsem ukazoval tu první mapičku směrem na Jasper, dostanu se do Lake Louise. No, Lake Louise to je mimořádně známá oblast, kterou zná každý milovník zimních sportů. Jezdí se tam taky známé teda lyžařské středisko Lake Louise a zároveň tady teda tohle fantastické jezero, ta, vlastně tu barvu tomu dodává skalní prach a čím víc se dostanete, čím výš nad to jezero, tak tím úžasnější ty barvy to jezero dostane. Takže tady já bych rozhodně volil nějakou pěknou turistiku. Tady, jako jsem já, třeba v oblasti Little Beehive, Big Beehive, Lake Agnes. Zase, můžete v Lake Louise dostat mapičku, vybrat si podle svých možností, podle svého času, jakou cestu třeba zvolíte, kolik času tam chcete strávit a to je naprostá paráda tady v Kanadě. Takže nebo můžete třeba jenom obejít to jezero kolem dokola, je to taky krásné. Takže tohle je právě z takového výšlapu, sem se dostanete v podstatě třeba za hodinku a půl od hladiny toho jezera a ty pohledy jsou naprosto fantastické tady u Lake Louise. A zase, když třeba nechcete jít až tady nahoru na tu horní vyhlídku, tak je tady ještě menší, taková nižší vyhlídka, jenom asi nějakých 100-150 výškových metrů, procházka na 30 minut. Tak a i tam se vám otevře nádherný pohled tady na to jezero Lake Louise a tady na ten ohromný hotel, to je takové specifikum Kanady, na několika místech vlastně uprostřed těch národních parků najdete takovéhle megalomanské stavby. Ono na jednu stranu je to takové trošku pěst na oko, na druhou stranu to k tomu už nějakým způsobem patří, protože byly to vlastně první stavby tady v té oblasti, ten rozvoj těch národních parků se datuje do konce 19. století, když oni tam dovedli železnici, pak tam začali stavět třeba takovýhle hotel tady u toho Lake Louise, který dneska patří k nejdražším hotelům v celé té oblasti, takže je to pro nejexkluzivnější klientelu tady nocování třeba v oblasti toho Lake Louise. No, druhým místem tady 10 kilometrů od toho Lake Louise je jezero Moraine Lake, jo, které já jsem měl na tom úvodním snímku a přiznám se, že často vidím v televizi nějakou reklamu nebo prostě nějaký spořič obrazovky nebo nějaký plakát u někoho doma. Už se mi to několikrát stalo, že ani ten dotyčný třeba nevěděl, měl nějakou kulisu doma na zdi, kulisu krásné krajiny a ono to je právě tady tohle Moraine Lake, jo, což je naprosto ikonické místo, naprosto fantastické, tady hory přes 3000 metrů, k tomu tohleto jezero, které vždycky jako mi vyrazí dech, ať tam jsem v jakoukoliv roční dobu, má to své kouzlo, naprosto úžasné místo. A jediný problém je teda v tom, že ta cesta tady k tomu Moraine Lake je velmi úzká a zvlášť teda v poslední době uvidíme, jak to teda bude po snad, doufejme, brzkém návratu nějakém turismu, aspoň v omezeném množství, tak v dobách třeba 2019 před, řekněme, takové ten
největší návštěvnosti tady Kanady. Tak tady v těchto oblastech Lake Louise a Moraine Lake to bylo skutečně poměrně problematické. Pokud jste jeli třeba po vlastní ose s půjčeným autem, no tak velmi malá šance, že se tam vůbec dostanete, no, protože těch lidí je tam ohromné množství a kapacity parkování teda velmi malé. To znamená, oni to tam pouští kyvadlově, ale opravdu to chce nějaké zkušenosti. Mně se to tam teda povedlo dostat i autem, ale spíše až později odpoledne, než třeba brzo ráno. No, a mít tam třeba i víc dnů, kdy to můžete zkoušet od někud, protože oni vás tam prostě nepustí v žádném případě a vy budete muset buď čekat, anebo teda tam dělají ještě takové svozové potom autobusy ze záchytného parkoviště, ale to už zase leze do času i do peněz, protože za to musíte zase ještě extra platit a není to moc příjemné tady potom trávit ten čas ještě nějakými dalšími frontami a tím se tam dostat. Takže to bych doporučil mít na paměti, pokud budete třeba plánovat individuální cestu tady do oblasti těch Rocky Mountains, do Moraine Lake, Lake Louise, tak si na tohle to trošku dát pozor. U toho Moraine Lake samozřejmě těch lidí bude hodně. Zase kdykoliv tam pojedete, je to naprostý highlight Kanady, takže ikonické místo, ale zase vy tam můžete dělat několik různých treků, výšlapů, jednodušších, složitějších, takže za mě teda ten nejkrásnější je do oblasti Larch Valley, Modřínového údolí. Ještě vám potom ukážu jednu fotku z podzimu, tady z té doby, z téhle oblasti a můžete se dostat až na místo, které se jmenuje Sentinel Pass. Jo, je to túra s nějakým převýšením třeba 700 metrů, takže není to úplně jako pro člověka, který není zvyklý vůbec chodit, to asi ne, ale pro člověka, který má rád turistiku, řekněme, tatranského typu, tak je to úplně v pohodě. Výšlap a na naprosto fantastické scenérie tady v těch kanadských Rocky Mountains. No, pak ještě jeden tip třeba, pokud byste chtěli národní park tady u toho Lake Louise, který je neméně krásný a trošku méně navštěvovaný, tak bych doporučil národní park Yoho. Yoho leží zhruba nějakých 30-40 minut od toho Lake Louise, v podstatě směrem, kterým nejedete na ten Jasper, kam asi většina lidí potom míří. Takže je to trošku, jako řekněme, zajížka, ale místa fantastická a lidí výrazně méně. Takže tady já jsem třeba v oblasti vodopádu Takaka Falls, což je jeden z, bych řekl, z nejkrásnějších vodopádů těch kanadských Rockies. A zase nepřeberné možnosti turistiky, zase třeba ne nijak zvlášť náročné tady v okolí jeze řeky Yoho River, uchvatné. Jo? Tady Yoho Lake, takové skryté jezírko v kopcích, byl jsem tam úplně sám, takže i v hlavní sezóně v podstatě, takže rozhodně to není o tom, že byste se na těch místech museli mačkat z davy turistů. Pár takových míst samozřejmě v Kanadě je, ale dá se takovýmhle místům uniknout a mít teda naprosto úžasné zážitky z té kanadské přírody. Tady tohleto, tyhle vodopády se jmenují Wapta Falls, jednoduchá procházka zase od cesty, od silnice, zase místo, bych řekl, s minimem lidí a naprosto takové divoké, nádherné, Wapta Falls. Emerald Lake, jo, zase jedno z těch pohlednicových jezer,
kam teda vede silnice až přímo k tomu jezeru, takže tady je tam i takové ubytovací středisko toho Emerald Lake, lodičky, kánoje, což je zase možnost, jak si třeba zpestřit ten pobyt u těch kanadských jezer, že si tam třeba na hodinku půjčíte loďku a projedete se po tom uchvatném, po některém z těch úžasných kanadských jezer. No a potom teda, když se vrátím zpátky do toho Lake Louise, tak když budu pokračovat z Lake Louise do Jasperu, tak to je silnice, která podle mnohých je jednou z nejkrásnějších nebo vůbec nejkrásnějších silnic na světě. Icefields Parkway, 230 kilometrů dlouhá silnice, takže pro automobilisty uchvatné, vy nebudete vědět, kam dřív koukat a zase máte třeba mapičku z toho informačního centra, kde můžete podle toho si tak nějak zorganizovat tu svoji cestu, kde zastavit, kde se třeba projít, tak já tady jenom pár těch míst ukážu, protože je jich tam celá řada, ale určitě zastavíte u jezera Bow Lake. Tady třeba takhle to může vypadat v červnu. No, v červnu ta jezera ještě jsou ze začátku června jsem se setkal s tím, že jsou z velké části i zamrzlá, ale i to má teda naprosto skvělé kouzlo, a nebo zase ten záběr předtím už je z letních měsíců, tuším ze srpna. Pak dál jezero Pito Lake, no, jezero ve tvaru psí hlavy, tady se mi to povedlo i s tím chipmunkem na té vyhlídce, takže je tam taková jedna malá vyhlídka, kam jde většina těch turistů, kteří jedou k Pito Lake, a pak, když se projdete nějakých 15 minut lesem, tak se dostanete podle mě ještě na hezčí vyhlídku a už tam nebudete mít v podstatě téměř žádné další lidi. Takže místo, kde by se dalo strávit za hezkého počasí nekonečně času a užíváním si tady té famózní přírody kanadské v Rockies. Pak, když pokračujete dál, tady třeba jezero Waterfall Lake, další z těch nádherných jezer, Mistaja Canyon, zase dravá řeka, jsou tam takové omleté balvany, můžete si tam dát nějakou pauzu na občerstvení, občerstvení z vlastních zdrojů, tím říkám, protože na celé té 230 kilometrů dlouhé silnici jsou asi jenom dvě nebo tři místa, kde si můžete něco koupit, kde můžete natankovat. Jinak Kanaďané teda přísně drží tady tu politiku toho, že tam rozhodně žádný Disneyland není, je tam minimum nějakých služeb doprovodných, takže pouze na těch konkrétních daných místech po té cestě, jinak je to divoká příroda. Jedním z těch míst právě, kde se potom ten turismus koncentruje, tak to je tady ten ledovec Athabasca Glacier, což je místo, které je fajn, jo, je to takový podlouhlý ledovec, zase ti z vás, kteří třeba byli v Norsku, na Islandu nebo někde v Patagonii, tak ty ledovce, tam bych řekl, že jsou takové krásnější, jo, než tady tenhle, ten zrovna kanadský, ale Kanaďané tady na to dělají ještě výlety takovými obojživelnými autobusy, a přiznám se, že mně se to docela hodí do krámu v tom, že oni vlastně odchytnou naprostou většinu těch asijských turistů, kteří, když míří tady na ten Icefields Parkway, tak prostě zastavují tady velké autobusy, velké množství lidí. Za mě tohle třeba není ten největší highlight tady té oblasti, a spíš pak záleží už na zájmu a času, jak moc se tady třeba zastavovat a platit třeba za ty další atrakce tady na tom ledovci. Pak když už se posunu dál směrem k tomu Jasperu, tak tady zase, no, zase krásné oblasti. Tady jsem třeba vyjel lanovkou, která se jmenuje Jasper Tramway, tramvaj z Jasperu, taková kabinková lanovka na horu Whistler's Mountain, a zase s krásnými výhledy vy tam dostanete pohled zase na oblast toho Jasperu.
která zase je neméně krásná než, než v oblasti toho Banffu nebo Kenmore. Takže i tady zase to může být vaše takové stanoviště a odsud podnikat další výlety. Tady třeba k jezeru Medicine Lake, které má takovou zvláštnost, že ta hladina toho jezera velmi kolísá podle ročního období a je to cesta, která vede podél toho Medicine Lake jezeru Mullane Lake. No, Mullane Lake, nádherné jezero, nějakých třeba hodinku cesty z Jasperu. Můžete tam jet třeba lodičkou, dělá se tam výlet tady k tomu ostrůvku Spirit Island. Bohužel jsem tam neměl úplně ideální světlo tady na to, ale v podstatě každou hodinu tam jezdí takové loďky po jezeře. Myslím si, taky stojí to za to. Krásná možnost, jak se podívat do té krajiny. A kdo má rád turistiku, no, tak si tady zase přijde na své, protože zase těch možností kolem toho Mullane Lake je několik. Já jsem tady třeba na výšlapu směrem na Bald Hills, odkud se vám odkryje, když teda vyjdete až do těch vrcholových pasáží, což je nějakých třeba 600-700 metrů převýšení, tak se vám odkryje pohled na celé to poměrně veliké jezero, členité jezero Mullane Lake. A nebo můžete jít na druhou stranu, tady do Opal Hills. Přiznám se, tam jsem byl naposledy sám a byl jsem tam v plné sezóně někdy v srpnu a přiznám se, že jsem se necítil teda právě úplně komfortně z hlediska těch medvědů. Jo. Sám jsem vám tady možná trošku hrdině říkal, jak je to úplně v pohodě a že žádný medvěd moc nehrozí. Ale tady třeba já jsem netušil ten Opal Hills. Je to krásná vycházka do úžasné krajiny, jde se lesem do takové strmé krajiny. Já jsem tam potkal ale minimum lidí. Tam většina lidí spíš jde na tu loďku, případně na to Bald Hills. Takže tady se přiznám, že potom jsem šel po té pěšině a každých 300 metrů takový kopec nějakých hovínek velkých černých, takže jsem trošku teda znejistil, se přiznám, a šel jsem tady po té planině teda nezvykle velkou rychlostí, se přiznám, no. Ale to mi teda i tak umožnilo si vychutnat tady krajinu toho Opal Hills, takových barevných kopců, a potom se tady dá udělat taková okružní cesta, kterou se vrátíte zpátky na parkoviště u toho Mullane Lake. Takže to si myslím, že taky je třeba úžasná možnost, jak si vychutnat tady tuhletu oblast. No, pak ještě v okolí toho Jasperu, tak bych vám doporučil oblast Mount Edit Cavell, zase méně navštěvovaná část s krásným ledovcem, kterému se říká Angel's Glacier, andělský ledovec. Místo s nádhernou atmosférou, zase výrazně menším počtem lidí a zase jsou tady možnosti turistiky další, kratší, delší, podle toho, jaký budete mít na to čas. Takže já jsem tam se teď třeba dostal naposledy v září a to, ono je to taková mrazová kotlina, často je tam větší zima než kde jinde v té oblasti, takže jsme tam měli takový čerstvý poprašek a dodávalo tomu věc ještě teda z mého pohledu další rozměr krásy tady v tom Mount Edit Cavell u toho Jasperu. Pak třeba vy můžete vyrazit i dál, zase tady platí to, co jsem říkal třeba u toho Banffu, Kenmore a Kananaskis, to znamená, je tam nějakým způsobem ohraničený ten národní park, ale i v okolí toho národního parku je to krásné, takže třeba silnice, která vede z Jasperu do Hintonu, tak to je místo, kde z mého pohledu
skoro nejlepší výskyt nějaké, nějaké divoké zvěře, do toho krásná panoramata. Jsou tam třeba horké lázně Meat Hot Springs, jo? Další věc, kterou v Kanadě stojí za to vyzkoušet. Je tam několik takových center s těmi horkými prameny, kde můžete zrelaxovat z výhledy třeba na ty kanadské hory, takže taky fantastická věc. A ono to potom souvisí i třeba s volbou ubytování a toho, kde teda budete spát, zase záleží na tom, v jaké se pohybujete cenové kategorii, co od toho čekáte, jaké máte představy. Samozřejmě v Kanadě teda těch ubytovacích kapacit třeba v oblasti těch národních parků je velmi málo, jo? Jsou velmi omezená, jsou velmi drahá a jako upřímně ten trh tam úplně v tom nefunguje, takže ta ubytovací střediska nebo hotely jsou často už jako starší provenience. Není to jako nějaký super luxus většinou, ale je to teda cena velmi vysoká. My třeba na těch organizovaných cestách tak někdy volíme třeba nějaké ubytování přímo v těch, v tom národním parku, ale někdy třeba volíme ubytování právě těsně za hranicí toho národního parku, kde jsou taková, řekněme, spádová městečka. Ubytování tam už seženete za, řekněme, přijatelnější cenu každopádně. Jo? Takže a je to třeba, samozřejmě kousek si zajedete, ale často teda ta krajina je nádherná a jako neomrzí se vám, ani když teda po ní jedete třeba vícekrát tou samou cestou. Takže tohle je právě třeba z té cesty mezi Jasperem a Hintonem, za hranicí toho národního parku. Tady zase jeden z těch provincionálních národních parků, Mount Robson, a to je prostě zase naprosto úžasné místo. Přiznám se, že jenom jednou jedinkrát se mi tam takhle povedlo, že ta obrovská masivní hora Mount Robson vykoukla v plné kráse, takže tady nejvyšší kopec těch kanadských Rockies, necelé 4000 metrů a zase pokud máte čas a jste turisticky zdatní, můžete se vydat na delší trail, takzvaný Bear Lake Trail, famózní, anebo třeba kratší vycházku tady ke Kinney Lake, zase krásně zbarvené jezero, přiblížíte se k tomu Mount Robson a uchvatné scenérie tady v téhleté oblasti. Tady jsem dal ještě právě pár fotek z toho kanadského podzimu. Jo. Za mě to je možná vůbec nejatraktivnější doba na návštěvu Kanady. I když v podstatě od června do září ta jako neprohloupíte, jo. Je to pořád krásné a když vychytáte tu dobu, kdy v Kanadě se teda začnou zbarvovat ty stromy, což za mě je druhá polovina září nejlépe, takže potom, když vyjde počasí, tak třeba tady tohle jsou fotky z toho provincionálního parku Kananaskis. No, Wedge Pond, jezírko jak malované. Když tam přijedete, tak prostě přechází zrak z té krásy. Teď jsem se skoro rozněžnil, i když to vidím, protože Bůh ví, kdy zase nám to bude umožněno, tohle něco takového vidět. A tohle to je právě z oblasti toho Moraine Lake a z toho modřínového údolí Larch Valley. Jo, takže to jsou právě ty modříny, které se tam začnou zbarvovat zase v té druhé polovině září nejčastěji. A fotografové z celého světa míří tady sem do Kanady, aby tu krásu teda zachytili, takže takhle to tam třeba může vypadat potom s nějakým popraškem, kdy jsme to právě naposledy teda ideálně chytili, ještě kdy půl dne bylo pěkně a pak se tam nasunula oblačnost, tak aspoň chvilku, kdy i ty modříny tak krásně svítily. A potom, když pokračujete dál po té Icefields Parkway, tak zase
nádherné scenérie tady třeba u jezera Herbert Lake s těmi podzimními barvičkami. Takhle vypadá ta silnice Icefields Parkway, zase s takovými zbarvujícími se stromy a s těmi horskými štíty všude v okolí. No, jenom krátce tady, než se ještě dostanu do oblasti Whistleru a Vancouveru, jenom opravdu rychle bych projel aspoň pár kanadských osobností nebo zajímavých lidí z Kanady, abych na chvilku přerušil povídání o přírodě. Tak tady třeba uprostřed James Cameron, režisér Titanicu, Avataru, ono u spoustu těch kanadských osobností možná ta jména i znáte, ale třeba si člověk ani není úplně jistý, jestli jsou to Kanaďani nebo třeba Američani nebo někdo jiný. Takže tady třeba i v tom Titanicu, tu úvodní píseň, tak tam zpívala ta Celine Dion tady vlevo, taky velmi známá Kanaďanka, dokonce americká univerzita MIT, tak dělala nějakou vědeckou metodu, kdy teda podle různých parametrů tak přiřazovala známost osobností z dané země a vědeckou metodou v uvozovkách teda vyšlo, že tou nejznámější Kanaďankou je Avril Lavigne, taky zpěvačka, spíš pro mladší asi ji znáte. A těch lidí, kteří jsou známí zpěváci, zpěvačky z Kanady, tak byste jich určitě řekli spoustu dalších. Jo? Alanis Morissette, Paul Anka, Bryan Adams, Alanis Morissette, Nelly Furtado a tak dále. Takže těch by bylo spousty. Tady dole vpravo jsem si ještě vybral Franka Gehryho, no, světoznámého architekta, pána, kterému je už dneska nějakých 92 let, ale je to mimochodem třeba spoluautor tady Tančícího domu v Praze a toho slavného Guggenheimova muzea v Bilbao, takže světoznámý architekt. Pak jsem sem nedal zástupce hokeje. Jo? Ono taky v Kanadě byla taková anketa o nejznámějšího nebo nejvýznamnějšího Kanaďana všech dob, tak z nějakého zvláštního důvodu mě teda první hokejista byl až na 10. místě, tuším Wayne Gretzky, a předběhl ho tenhle ten chlapík, který je tady vlevo nahoře, Don Cherry, což je hokejový komentátor v Kanadě, mimořádně známá osobnost, taky chlapík, kterému už táhne na 90 let, ale on teda má takové neotřelé názory, často komentáře sportovní propojuje s politikou a nebere si servítky, jo? On se nebojí i takových těch kontroverzních témat a v takové někdy hyperkorektní Kanadě mu to dělalo docela dost problémů, jo? Takže to by bylo asi na jiné povídání, ale možná, jestli Kanada může mít nějakou nevýhodu, tak jsou to právě tady tyhle ty podivné hyperkorektní tendence v některých oblastech, ale to bych si nechal na něco jiného. Tady dole v Pamela Anderson, ta známá herečka z Pobřežní hlídky, také je to Kanaďanka. Vpravo nahoře je Terry Fox, no, ten to v té anketě o nejvýznačnějšího Kanaďana dotáhl na druhé místo. To naprosto zaslouženě. Člověk teda s mimořádným odkazem, talentovaný mladý sportovec, kterému v brzkém věku diagnostikovali sarkom kosti, tehdy nevyléčitelnou nemoc, a on se rozhodl teda k takovému hrdinskému činu, kdy vlastně začal běžet s těmi ukrutnými bolestmi napříč Kanadou, takzvaný maraton naděje, s tím, že se snažil vzbudit zájem veřejnosti o tu problematiku. Já bych řekl, z dnešního pohledu on byl takový fundraiser, člověk, který úplně změnil, bych řekl, pohled na handicapované lidi a
On teda ze začátku běžel s poměrně malým zájmem veřejnosti, ale když se to rozkřiklo, tak potom, když přibíhal do velkých měst kanadských, tak už ho tam čekali 10 000 aplaudujících diváků. Jemu se povedlo potom i prostřednictvím nějakých televizních show, které na to byly navázané, vybrat miliony dolarů na ten výzkum. Bohužel pak teda ve velmi brzkém věku i zemřel, ale odkazy vlastně i potom těch běhů Terryho Foxe, tak to je mimořádný odkaz teda téhle kanadské osobnosti. No a poslední člověk ještě, kterého bych zmínil, tak to je Justin Trudeau, tady dole. Justin Trudeau, syn Pierre Trudeau, který to dotáhl na 3. místo v té anketě, bývalý kanadský premiér, tak Justin Trudeau se potatil, protože je taky kanadským premiérem a to druhou, teď je teda druhý, v druhém volebním období vyhrál i relativně těsně i ty poslední volby v roce 2019, takže člověk, který když nastupoval, tak bych řekl, že on byl miláčkem světových médií, velký přítel Baracka Obamy, zase má třeba, bych řekl, oponenty z řad těch konzervativně naladěných lidí v Kanadě, ale je to každopádně teda zase osobnost, která by stála případně za nějaké další povídání, když to bude někoho dál zajímat třeba v diskuzi, ale teď už přejdu ještě na ty další oblasti. Potom, když přejíždíte teda z těch Rocky Mountains dál směrem na Vancouver, na pobřeží, tak tady třeba zase jeden z těch provincionálních parků a vodopády Helmken Falls, jedny z nejkrásnějších, já bych řekl, v Kanadě, co znám, takže mohutné vodopády. A potom projíždíte třeba oblastmi Revels, kde jsou zase naopak takovéhle obrovské takové pralesy, obrovské hory, obrovské stromy, cedrovce, Three Valley Gap, což je taková vesnička ve stylu amerického západu, prostě saloon a je to skvělé pro děti, takové na prolézání, tady takové typické staré vesnice, která byla na křížení železničních tras, takže to může být takový tip třeba při tom přejezdu, který jinak vám vydá určitě na celý den, pokud pojedete teda třeba mezi těmi Rocky Mountains a Vancouverem. Pak se krajina na chvíli úplně změní. Kolem jezera Kamloops, tomu se potom říká kanadská Arizona, kde dokonce najednou prostě rostou i takové sukulenty tady v okolí řeky Cache Creek. Prý tady dokonce snad žijí nějací hadi, kteří jsou spíš běžní pro nějaké subtropické klima. Ale zase brzo se ta krajina změní a vy vyjedete do hor a jakmile se blížíte k Whistleru a k Vancouveru, tak zase ta krajina nabere ty parametry těch hor podobné jako v tom Rocky Mountains. Takže tady třeba v jednom z těch provincionálních parků, který se jmenuje Geoffrey Lakes, tak tady teda krásná zase vycházka k těmhle stejnojmenným jezerům Geoffrey Lakes. Dá se tam kempovat, dá se tam strávit prostě nádherný den a vy se dostanete přímo až pod ten ledovec, který jsem tam ukazoval. No, pak pokračujete třeba dál v okolí toho Whistleru. Whistler, který společně s Vancouverem byl teda dějištěm těch zimních olympijských her v Kanadě před 10-11 lety, tak za mě to je takový kanadský špindl, jo, je to spíš takové centrum zábavy, kde se třeba můžete ubytovat, ale dají se potom teda pořádat výlety dál, takže tady ještě pár vodopádů, to je Brandywine Falls, Shannon Falls, relativně nedaleko toho Whistleru. A já bych potom, tam zase máte možnost další jako krásné turistiky v té oblasti, ale já bych třeba zvolil ještě cestu do
na ostrov Vancouver Island. Jo. To je vlastně nádherný takový ostrov nedaleko Vancouveru, jak už ten název teda napovídá. Velmi variabilní, co se týká krajiny. Takže zase tam klidně můžete potkat ty černé medvědy. Můžete se tam dostat do ohromných lesů, tady to se jmenuje Cathedral Grove, s takovými majestátními lesy, kmeny, co přiznám, já jsem nikdy do té doby neviděl, než jsem to navštívil tady v Kanadě. A pak můžete se vydat třeba po divokém pobřeží, tady takovou krásnou pobřežní cestou, výhledy. Jsou tady taková dvě správní městečka, Tofino a Ucluelit, odkud se dá jezdit na výpravu za pozorováním velryb. Jedno z nejlepších míst na světě, kde teda velryby vidět ve volné přírodě, takže s velkou pravděpodobností spatření. A jinak je to potom taková divočina, no, nekonečná zase divočina a do toho třeba skryté městečko, jako je třeba tady tohleto Tofino, takové idylicky položené v Kanadě, občas třeba i pobřeží, divoké pobřeží Pacifiku, pláže takové krásné, divoké, takže najednou úplně jiná krajina, která zase si myslím, jako je úžasná a zase vám to ještě doplní tu mozaiku uchvatných zážitků z té Kanady. Jo. To je, jako je třeba tady ta Coomers Beach. Jsou to takové divoké kanadské pláže a střediskem teda toho Vancouver Islandu je město Victoria, což je teda správní středisko v takovém britském koloniálním stylu a odtamtud už je to kousek do Vancouveru. No, tady jenom pár fotek ještě, abych vám dal taky prostor pro nějaké dotazy, tak ještě pár fotek z těch kanadských měst. Tohle to je třeba z Toronto, což je největší kanadské město právě v té provincii Ontario, což zase je místo, kam bych teda taky doporučil se podívat. Za normálních okolností i bylo přímé spojení mezi Prahou a Torontem, tak vřele doporučuju, protože to město je velmi příjemné, byť je to takové nejbohatší, možná nejúspěchanější z těch kanadských měst, ale přesto krásné. Tady třeba ta věž CN Tower, kam se dá vyjet výtahem a potom se podívat na celkové panorama toho města. A taky je to teda velmi nedaleko k Niagarským vodopádům. Jo? Niagarské vodopády, to je pojem sám o sobě. Já se přiznám, že než jsem tam jel poprvé, tak jsem z toho měl trošku obavy, aby to nebyl takový moc Disneyland. Já nemám úplně rád přeplněná místa lidmi, turisty, ale ono je to přesně na hranicích Spojených států a Kanady. Samozřejmě Kanaďané vám řeknou, že jednoznačně krásnější je ten pohled z té kanadské strany, ale on teda skutečně je teda krásnější z té kanadské strany a ty vodopády jsou teda skutečně mohutné, jo, ohromné, takže to jako stojí za to. Tady vlastně oni tam mají ten, no nechci říct úplně Disneyland, ale takové to zázemí s těmi hotely, restauracemi, tak je asi kilometr vzdálený od těch vodopádů, takže to nijak nehýzdí ten pohled a vy můžete třeba zajet loďkou pod ty vodopády a je to teda masa vody neskutečná, občas se teď objevují třeba i v českých médiích záběry, teď tam nedávno ty vodopády zamrzly, takže to je pro fotografy taky velmi vděčné téma, když se povede, že teda zrovna ty Niagarské vodopády
zamrznou, jo, takhle tam jezdí třeba ta lodička pod tím, takže vřele doporučuju, to se dá právě ideálně spojit s tím Torontem, to není daleko, Toronto je taky hokejové město, jo, město, kde teda hokejoví fanoušci můžou jít do toho muzea Stanley Cupu, hokej je samozřejmě takovým tím národním sportem, Kanaďani to zbožňují. Možná překvapení pro někoho může být to, že Kanaďané dokonce mají v zákonech ustanovený národní sport. A možná pro někoho překvapením bude, že ten národní sport kanadský oficiální je lacrosse. No, to je takový ten sport s těmi síťkami a brankami. Tak nevím, kdo zná nebo kdo by věděl, že to je zrovna pro Kanaďany takový ikonický sport, ale hokej, oni, aby teda hokej taky byl národním sportem, tak to potom upravili ty zákony v tom, že mají teda letní a zimní národní sport, takže letní je ten lacrosse a zimní je potom lední hokej, meka Kanaďanů nebo meka ledního hokeje v Kanadě a vlastně více, no prostě ohromné množství registrovaných hráčů hokeje ledního i třeba v porovnání s jinými státy. No, takže to je věc, která ke Kanadě neodmyslitelně patří. A ještě jenom krátce, když jsem u toho Toronto, tak tomu taky patří česká komunita. No, česká, československá komunita. Já jsem dříve teda pracoval několik let v diplomaci, tak mě to hodně zajímalo. Zajímaly mě i různé české, československé menšiny v zahraničí, na které se z mého pohledu tady docela dost zapomíná. A ta kanadská, nebo ta čechoslovácká menšina v Kanadě, si myslím, že je jedna z těch nejzajímavějších. Jo. A mně se povedlo teda několikrát vlastně i moje rodina, teda část, nebo moje rodina pochází částečně ze Severní Ameriky, strýc potom emigroval do Kanady a do Kanady vlastně byly dvě takové masivní vlny té československé emigrace. Ty první osady tam byly právě s rozvojem té železnice na konci 19. století, ale potom vlastně po nástupu komunistů po roce 48 a potom po té invazi v roce 1968, tak teda probíhal v podstatě exodus toho československého obyvatelstva do Kanady. Nejdřív odešlo asi 10 tisíc lidí po tom roce 48 a potom nějakých asi 21 tisíc lidí po roce 1968. A je třeba říci, že tehdy odcházela opravdu inteligence, špičkoví lidé, vědci, lékaři, právníci do Kanady a ti se tam potom i úžasným způsobem uchytli. Jo. Takže i dneska velké množství Čechů, Čechoslováků, kteří jsou úspěšní v Kanadě. Často tady o nich vůbec ani nevíme a oni teda o České republice často vědí velmi mnoho, takže já, když jsem jel do Kanady poprvé, tak jsem si třeba se spojil vlastně s tím Českým krajanským spolkem. Povedlo se mi tam setkat s paní, která vede ten spolek v Calgary, v Torontu, kde ona už starší paní, která odešla právě po tom roce 48, ale fantastická čeština. Oni tam vydávají české časopisy, noviny, dělají divadla, různé předčítání, snaží se tu českou kulturu zpřístupnit nejen teda těm krajanům, ale i Kanaďanům. A potom zase naposledy se mi takhle povedlo potkat i se skupinkou turistů, kdy s paní Lenkou Storcer potom ve Victorii v Britské Kolumbii, tak to bylo taky skvělé povídání prostě o tom, jak se žije Čechům, Čechoslovákům tady v Kanadě. A tady jenom pár těch zástupců, těch nejznámějších. Jo. Tomáš Baťa junior, který vlastně
přesídlil s tou svojí továrnou, potom založil vlastně osadu Batawa v Ontáriu a Baťa v Kanadě získal nejvyšší státní ocenění, mimořádná osobnost prostě i pro Kanadu, nejen teda pro Českou republiku, pro Československo. Josef Škvorecký, Zdena Salivarová s tím nakladatelstvím 68 Publishers v Torontu, samizdatová literatura, no nemusím určitě dále představovat, takže to jsou možná jedny z těch nejznámějších krajanů, ale pak jsou to i další, třeba bratři Leon Walter Kernerovi, tady Leon dole vlevo, kteří byli z Velkého Hrozenkova, z Nového Hrozenkova, tady od Vsetína někde, a oni teda v Kanadě se stali mimořádnými odborníky na lesní průmysl a na využití lesa pro průmyslové účely v Kanadě. Založili na tom úžasně prosperující firmu, stali se pak mecenáši třeba univerzity v Britské Kolumbii ve Vancouveru, takže zase mimořádné osobnosti. Otto Jelínek vpravo dole, člověk, který zase patří k té emigrační vlně po roce 48, kdy on teda odešel do Kanady, pak se svojí sestrou tady na mistrovství světa v krasobruslení vyhráli paradoxně ještě v Praze. On se potom v Kanadě stal dokonce ministrem sportu. Nedávno pak se vrátil do České republiky a stal se tady i nedávno byl kanadským velvyslancem v České republice, Otto Jelínek. A Václav Smil uprostřed, což je emeritní profesor University of Manitoba ve Winnipegu. Dneska jeden z nejvýznačnějších myslitelů dnešní doby. Bill Gates mluví o tom, že prostě netrpělivě čeká na každou jeho novou knihu. On se schází s Markem Zuckerbergem, s šéfem Facebooku a patří prostě k velmi vlivným lidem, kteří jsou schopni tu vědu pojímat, řekl bych tak jako multidisciplinárně. On přichází často s poměrně kontroverzními názory, neotřelými, je schopen prostě spojovat různé věci z různých vědních disciplín a pak to teda popularizovat v knihách. Pokud vím, tak v češtině třeba ty jeho knihy začaly vycházet až někdy po roce 2017, ale zahraničí tady tohle jméno je teda velmi známé a Václav Smil patří mezi velmi známé osobnosti. No, tady už jenom mířím do finiše. Vancouver, jo, to jenom pro dokreslení, město, které zase občas se vyskytují takové ty ankety o města s nejlepší kvalitou života na světě. Když se podíváte, tak často tam je teda Vídeň třeba na prvním místě, ale ta kanadská velkoměsta Calgary, Vancouver a Toronto, tak bývají v první pětici nebo úplně mezi těmi nejlepšími. U toho Vancouveru si myslím, že je to kombinace skvělého klimatu, toho, že máte vlastně skvělá taková úžasná poloha, hodinku do hor do Whistleru, hodinku na ostrov Vancouver Island, hodinku do Spojených států, kousek je to do Seattlu, takže i logisticky naprosto perfektní umístění toho Vancouveru. Je tam třeba krásné akvárium, to vřele doporučuju ve Vancouveru. Je tam zase součást toho města, jsou parky, Stanley Park, jo, jeden z nejkrásnějších městských parků na světě. Tady třeba atrakce, která se jmenuje Capilano Bridge, takový vysutý most, zase dá se tam strávit klidně celý den. Dá se ve Vancouveru třeba létat hydroplánem a užít si teda ten pohled z vrchu na Vancouver, takže tady tohle už je zase Calgary, no, Calgary, to je o něco větší město než Vancouver, vlastně v té provincii Alberta, jak jsem vám řekl, ta brána do těch Rocky Mountains, kam teda, když přiletíte, tak to potom máte hodinku cesty do Rocky Mountains, takže zase
takové klasické panorama těch kanadských velkoměst, těmi mrakodrapy, ale do toho tady třeba řeka Bow a spoustu zeleně, takže super místo a rozhodně stojí za to se do nějakého z těch kanadských velkoměst podívat, strávit tam nějaký čas. Byť si myslím, že třeba jako ta příroda je to úplně top z Kanady, ale stojí za to to teda zkombinovat nějakým způsobem. Tak já bych tady, ať nemluvím už tak dlouho, tak bych dal asi prostor ještě vám pro nějaké dotazy, pokud někdo bude mít, ať už přes chat, nebo potom se přihlásí. Samozřejmě si myslím, že Kanadu je úžasné teda objevovat různými způsoby. Dá se tam za normálních okolností teda dobře dostat i třeba s tím přestupem přes Toronto, nebo se létá teda i jinými způsoby přes Londýn rovnou do Vancouveru nebo do Calgary. Těch spojů je tam celá řada. Takže samozřejmě možnost je po vlastní ose se do Kanady dostat. My třeba s Periskopem tam pořád dáme teda různé takové cesty, různé náročnosti a délky, takže nejčastěji právě do těch Rocky Mountains, do těch skalnatých hor, tak na 10-11 dnů, kdy míříme do toho Calgary a potom taky z Calgary teda odlétáme, takže budeme doufat i ještě v letní sezónu, že by to mohlo klapnout. Zároveň teda připravujeme potom ještě cesty třeba do té provincie Ontario, do Toronta na Niagarské vodopády. Takže to je zase třeba možnost na klidně na týden 8 dnů a dá se za teda, když je ideálně ten přímý let, tak se dostat takhle do Toronta, do Kanady. Výhledově potom určitě ještě plánuju zase, až to půjde, tak třeba cesty, které můžou být zaměřené jenom na Vancouver a okolí Vancouver, Whistler, Vancouver Island, spoustu krás přírodních a aktivit, nebo zase třeba ještě na ty podzimní barvy. Na podzimní barvy dá se jezdit ještě potom na úplně východ Kanady, třeba do té provincie Nova Scotia, zase málo objevené místo s fantastickými barvami na podzim, takže těch možností je tam nepřeberně a my se teda snažíme, když to jde, tak uspořádat takovéhle cesty většinou v nějakých menších skupinách, takže buď se tam dostanu já, máme další jako výborný kolega Patrik, který by měl vést třeba ten letošní zájezd, potom v létě Vašek Bacovský, který napsal asi z mého pohledu nejlepšího českého fotoprůvodce kanadskými horami, takže spolupracujeme s lidmi, kteří teda Kanadu milují také a znají to tam jak své boty. Takže i třeba, kdyby to někoho z vás zajímalo, tak přijímáme i takové nezávazné rezervace, tady i na mě e-mail, případně na periskop.cz, kdo bude mít zájem, tak se podívejte a teď už dám prostor, pokud je teda nějaký dotaz. Já bych chtěl ještě za knihovnu také moc krát poděkovat za krásnou přednášku. Máme i poděkování v chatu a zároveň máme v chatu i už tedy první dotaz. Jak jste se dostal k cestování zrovna do Kanady? Teď mi to ujelo, pardon. Měl jste možnost potkat se tam s místními, jací jsou Kanaďani? No, určitě, tak já jsem říkal právě, že do té Kanady jsem se, musím přiznat, že poprvé jsem se tam právě dostal za takovou rodinnou turistikou po stopách těch mých předků. No, takže to byla taková první moje cesta objevná do toho Toronta, okolí, pak jsme přelétali do těch Rocky Mountains. To byla tím, že právě ten můj strýc tam žil v Kanadě, tak jsme tam jeli objevit ta místa, kde on bydlel a kde to tak miloval. A nedivím se mu vůbec. A s Kanaďany se setkává moc rád. Jo. Takže jak jsem říkal, i třeba s těmi
těmi českými Kanaďany, anebo teda s kanadskými Kanaďany. A ten život z mého pohledu je tam takový uvolněnější. Jo. Ta kvalita života je výborná samozřejmě v Kanadě. Já většinou vždycky říkám, že jestli by byla jedna země na světě, kde bych si dovedl představit žít jinde než v České republice, tak by to bylo v Kanadě. Možná teď tady po té krizi, co je u nás, tak těch zemí bude víc. Tak další otázka. Jak je to v Kanadě s cestováním stopem, případně s dalším low-costovým cestováním? No, stopem se dá cestovat, jako jezdí v Kanadě, ono takhle, jo, v Kanadě třeba funguje, donedávna fungoval ještě program vloženě work and travel pro mladé lidi, přímo teda alokace pro české občany. Já si teď nejsem úplně jistý, mám pocit, že už to není jako přímo jenom pro Čechy. Byla to skvělá možnost, jak pro spoustu lidí pracovat v Kanadě třeba pár měsíců a pak to spojit právě s nějakým low-costovým cestováním, jo, a poznáním tady téhleté země. Takže vím, že často takhle lidi to dělali tak, že třeba koupili společně nějaké menší auto nebo nějaké staré auto. I často to tam potkávám, že prostě se to docela vyplatí, když tam člověk je na trošku delší dobu, si to chce projet, tak koupit ve čtyřech auto, pak ho zase prodat. Jo? Není to takové sci-fi, jak se zdá, ten trh tam s tím velmi dobře funguje, ale samozřejmě pokud tam člověk chce jet na 14 dnů, na 3 týdny, tak to úplně není ta správná varianta. Pak buď stopová, ale spíš bych ještě volil třeba cesty nějakými autobusy, ale za mě bych teda především bych volil teda půjčení auta v Kanadě. Dobře, tak je to otázka, na kterou se možná nebude odpovídat úplně jednoduše, ale kolik by si člověk měl našetřit na cestu do Kanady, když tam chce jet bez cestovky? Ono asi záleží nějak dlouho, ale pokud se pokusíte odpovědět. No jasně, tak samozřejmě to je naprosto dobrý dotaz. Tak bude se vám to zejména teda odvíjet od letenky. No, takže to je první věc, kterou musíte sehnat. Zase záleží, pokud jste naprosto flexibilní, že prostě můžete vyjet v různé doby, tak se občas objevují, a já to sleduju taky, jako objevují se nabídky třeba za 10 000 letenku do Vancouveru, a to je pak super, to jako je fantastické, ale pokud budete kupovat letenku v sezóně v nějakém relativně ohraničeném čase, no tak si připravte 20, 25 000 na letenku do Kanady většinou. Takže od toho je potřeba se odpíchnout. A potom zase záleží, pokud vám bude stačit spát v nějakých tábořištích, no tak vás noclehy přijdou třeba na desítky kanadských dolarů a zase vás to tak nezrujnuje. Ale pravděpodobně budete chtít třeba spát aspoň v nějakém motelu nebo v nějakém hotelu. A Kanada je velmi drahá země tady na tyhle ty služby, takže tam už to potom záleží od nějakých, no, jako to už záleží na každém vkusu každého, jo? Ale pokud zase byste se ubytovávali přímo v srdci těch národních parků, tak tam ty ceny jsou velmi vysoké. Spíš bych teda volil pro nějaké low-costovější cestování třeba nějaký motel nebo hotýlek na okraji těch národních parků za hranicí a pak dojíždění do nitra těch národních parků. Zase další věc jsou nějaké stravování. Pokud třeba v Kanadě zvolíte ubytování v nějakých chatkách, taky se tam takové věci dají pořídit, tak máte třeba vybavenou kuchyňku, můžete si nakoupit a na tom můžete zase docela ušetřit na té cestě. Pokud budete chodit na večeře do nějakých restaurací jiných než fast foodů, zase se vám to prodraží poměrně dost. Počítejte, že ta cenová hladina v Kanadě je v tomhle výrazně výš než u nás. Takže to jsou asi takové ty základní parametry, pak ještě doprava, půjčení auta, takže každopádně vás to vyjde levnějiš, když pojedete sami po vlastní ose než cestovkou.
Je pak otázka, kolik máte času na to plánování a jak moc teda jste v tom zdatní. Tak, pak je tu otázka, jaký postoj mají Kanaďané a Kanaďanky k Evropě, případně k České republice? No, já si myslím, že velmi vřelý. Jo. Z toho, co jsem měl možnost vidět já nebo slyšet a pobavit se s Kanaďany o těch věcech, tak velmi vřelí. Oni samozřejmě znají i ty české osobnosti, které jsem já tady zmiňoval. Řada Kanaďanů je zná. Řada Kanaďanů bude znát hokejisty české. No, Jágra, Haška, samozřejmě pak ještě ty, kteří třeba hrají v těch kanadských klubech, jako byl třeba Tomáš Plekanec v Montrealu a tak dále, tak zase to potom záleží od toho daného místa. Taky si myslím, že tím, jak je ta Kanada ohromná a třeba to ještě možná bych i doplnil tu předcházející odpověď v tom cestování napříč Kanadou, že třeba létání v Kanadě, vnitrostátní lety nejsou úplně zrovna levné. Jo? Nejsou tam nějaké úplně low-costové společnosti, jako v jiných takovýchhle velkých zemích, které by vás prostě převezly za pár stovek korun z jednoho místa do druhého. Ty lety taky nejsou úplně levné. A i pro Kanaďany se často stává, že když jsou třeba z Quebecu nebo z toho východního pobřeží, tak je pro ně jednodušší letět někde do Evropy, než na druhý konec Kanady, třeba do Vancouveru. Jo, takže s tím jsem se taky docela často potkal, že oni znali třeba lépe Evropu z nějaké části Kanady, než třeba zbytek té Kanady, té své ohromné země. Ale obecně si myslím teda, že k Čechům je tam velmi vřelý vztah. Samozřejmě s nějakými výjimkami, ale jako obecně pozitivně. Jak je to s přechodem mezi Kanadou a USA s půjčeným autem? Je něco, na co je například dát si potřeba pozor, kdyby se jedou například o cestu Britská Kolumbie, Aljaška, Yukon? Přiznám se, že mám s tím zkušenost sám a bylo to bez problémů. Vy samozřejmě potřebujete do Kanady teda mít taky to... Vlastně ono to není vízum, je to taková autorizace dneska podobná, jako je třeba do Spojených států, je ta ESTA, tak do Kanady je to takzvaná ITA. Pokud vím, tak dokonce jako na silničních přechodech to není vyžadováno. Jo. Ale s tím si teda to je potřeba případně ověřit aktuální podmínky. A za mě ty přechody byly bezproblémové. Jo. To znamená, když jsme jeli, je to nějaké 2-3 roky zpátky a tady, jak se teda někdo ptal, tak právě mám tu zkušenost s těmi přechody hranic Aljaška Yukon na tom severu, kde je to velmi příjemné a do dneška teda v pasu mám soba karibu, nejoriginálnější razítko hraniční, jaké v mém pasu mám právě tady z tohohle přechodu a většinou to byly jako přátelské popovídání, ukázat pas a bez problém. No, takže nevím, jestli tam bylo ještě něco v té otázce, co jsem nezodpověděl. Myslím si, že ne. A máme před sebou asi poslední tři otázky, pokud už nic nepřibyde. Jestli se podle vás Kanada změnila od vaší první návštěvy, mezi tou první a poslední návštěvou tedy konkrétně? No tak zase nejsem úplně takový pamětník, takže ten časový rámec bude pro mě třeba nějakých 7-8 let od té první návštěvy. Takže co se týká krás, tak já si myslím, že pořád je to paráda. Přibylo tam lidí, teda když jsem tam byl naposledy 2019, tak skutečně jako těch lidí, kteří si to v vozovkách mohli dovolit, není to levná destinace, tak tam přibývalo a na některých místech mohl být ten problém i se třeba dostat, jak jsem říkal, to Lake Louise a Moraine Lake. Pak taky postupuje ten kůrovec, jo? To bych ještě teda taky zdůraznil, protože v oblasti toho Jasperu to je skutečně velmi nepříjemné pro Kanaďany.
A jinak si myslím, že jako Kanaďani zůstávali pořád příjemní, takže já doufám, že tohleto zůstane i po odeznění tady té šílenosti, co je teď. Tak, pak je tu otázka taková oblíbená, jestli je tam nějaké typické jídlo, co by měl člověk ochutnat, případně typické pivo. No, tak pivo máme rádi vždycky Molson, to je, myslím, pivo takové jako v těch evropských, tady českých parametrů docela dobré, i když ty piva tady v Severní Americe mají teda méně pěny určitě než u nás. No a co se týká jídla, tam je to takové, v Kanadě se někdy říká, že jako národním jídlem je třeba jídlo, které se jmenuje poutine, což je, když to řeknu možná blbě, tak jsou to takové hranolky s rozblemcaným sýrem na sobě a takovou gravy omáčkou podivnou, takže to je takové rychlé fast foodové občerstvení, ale velmi oblíbené v Kanadě, skutečně to mají Kanaděni velmi rádi, dělá se to i v restauracích některých anebo v nějakých fast foodech a jinak je to potom spíš taková směsice, já bych neřekl, že je nějaké úplně jako kanadská gastronomie nebo něco takového. Jo. Prostě máte tam restaurace na stejky, máte tam fast foodové řetězce, máte tam třeba etnická jídla, restaurace, ale že by jako bylo něco ještě dalšího speciálního, to bych asi neřekl. Tak, pak je tu otázka vlastně částečně na vás, částečně na mě. Na vás je ta část, jestli přednášíte i o Aljašce? Ano, tak jako méně často, ale i to, ale takže párkrát jsem na Aljašce se mi povedlo být taky, takže nádherná část světa, taková za mě ještě divočejší, než je Kanada. Je to prostě neskutečná divočina. Kanada zase za mě je možná malebnější. No, prostě Kanada to je takový ráj na země kouli. Ta druhá část té otázky pak byla samozřejmě, jestli bude přednáška o Aljašce, tak to asi nedokážu odpovědět úplně teď na místě. Každopádně, když se s panem Hajkem domluvíme, tak určitě není problém přednášku realizovat. A asi poslední otázka, pokud už nikdo nepsal. Vteřinku, já mi musím najít, ano. Hrozně rád bych studoval vysokou školu v Kanadě. Doporučil byste mi toto rozhodnutí, či to není moc dobrý nápad? Ne, to je určitě skvělý nápad. Jděte do toho, jako pokud máte možnost, tak to udělejte a bude to nejlepší rozhodnutí vašeho života. No, takže to, koho znám, sám jsem teda studoval v zahraničí, ale ne v Kanadě, tak kohokoliv v Kanadě, nebo znám, kdo v Kanadě studoval, tak to byly jenom jako skvělé vzpomínky a zážitky. Některé kanadské univerzity jsou velmi kvalitní, takže i potom z hlediska jako vašeho životopisu to potom vypadá dobře a možnosti jsou a třeba kanadské velvyslanectví tady v České republice, tak když se na ně obrátíte, tak vím, že dělají programy nebo minimálně různé popularizační akce směrem ke studiu v Kanadě. Takže dá se buď studovat, nebo právě i třeba jet na nějakou tu pracovní zkušenost, kterou já bych taky všem jako doporučil. Prostě když někdo má tu možnost, tak možná to ani tak není o tom, že tam zbohatnete na té cestě, ale zbohatnete zážitky a pokud se vám poštěstí být třeba půl roku v Kanadě, tak na to rozhodně nezapomenete. Tak a to už byla asi poslední otázka, teď už je v chatu pouze řada krásných poděkování, které já vám klidně pak i přepošlu, protože se nám uloží, takže pokud už nikdo nemá žádnou další otázku, kterou bych chtěl buď to napsat do chatu, nebo položit přímo panu Hajkovi. Tak v tom případě ještě jednou vám děkujeme za krásnou přednášku, posluchačům, divákům děkujeme za účast a těšíme se zas brzy na viděnou. Moc díky za pozvání, za tu možnost tady popovídat o Kanadě a třeba se tam někdy potkáme společně nebo si užijte cestování po Kanadě.
všem i doušky. Mějte se hezky, díky. Tak jo, mějte se hezky, nashledanou. Děkujem, nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.